Krásný den, děkuji za možnost vám nasdílet toto video, které je na takové aktuální téma, a to je, když jsme zahlceni, přehlcení dobou, intenzitou, zážitkama. A zároveň to je ale třeba krásný, není to, že by se dělo nic špatného, jenom toho je hodně. Tak já vám moc ráda tohle téma rozkryju po svém. Já jsem Magda Křepelková, se teda nejprve představím. Jsem autorka 4 příběhových knih, letos mi vyjde 5, moc se těším. Vytvářím inspirativní programy pro ženy, hodně pro ženy. Specializuju se na podporu žen, které mají sklony k nějaké sebedestrukci, ať už jsou to nějaké vztahy, do kterých se zamotáváme, nebo poruchy příjmu potravy a inklinace k ním, a nebo třeba to, že se snažíme být dokonalými matkami. Prostě touha po dokonalosti 100x jinak, jak to my ženy úplně nádherně umíme. Já se právě zaměřuju na taková místa, která běžně nevidíme, a zasahuju je, vytvářím proto materiály, aby jsme je mohli uvolnit a aby se mohli žít daleko svobodnější, šťastnější, naplněnější život už teď a nečekat na něco, až budeme všecko umět. Tak to je něco krátce o mně. Moje služba se skládá tedy z toho, že poskytuji konzultace, že vytvářím semináře, ale hodně teďka jsem i v online tvorbě, takže online kurzy, svobodná duše, skutečně nasycená stoka hlavní, bouře mi vztahů, průvodce, prostě všechno, z čeho se v životě dotýkáme a kde si můžeme nějak naběhnout, tak to jsou témata, která mě nesmírně baví. Já jsem si dneska pro vás připravila právě téma, tedy co s tou zhlceností. Jak na to? Protože jsem si všimla, že někdy děláme takový úhybný manévr, který nám vlastně úplně dobře neslouží. Když toho je na nás hodně, když jsme zahlcení, když se toho hodně děje, tak velmi často, jak my jsme jako někdy polaritní, tak se mlátíme z jedné strany na druhou. Že buď prostě se snažíme všecko stihnout a opravdu se až zlikvidovat pomalu, a nebo se teda rozhodneme, že se na to vykašleme a jdeme úplně zase opačně na druhou stranu, že máme pocit, že musíme od všeho pryč, musíme zahodit mobily, vypnout všechny technologie, prostě jít do lesu. Neříkám, je to někdy potřeba a je to moc fajn. Ale já mám dneska pro tebe takovou provokativní otázku. Co když by to mohlo být ještě jinak? S tím, že když budu chtít, tak můžu mít schon a můžu toho mít hodně, a když to budu dobře zvládat. A když budu chtít, tak klidně můžu jít do lesa, odstřihnout se a být úplně o samotě. Ale mezi tím pojďme najít nějaký balanc, který vlastně nám přináší jednu skvělou možnost, a to je právě místo, kam si myslím, že jsme teďka hodně vedení. A to je právě to, že tím, jak se doba zrychluje, jak my vlastně vnímáme toho spoustu, tak nás to nekompromisně vede k tomu, abychom zvyšovali svoji kapacitu, abychom ji rozšiřovali. A to není o tom, že tam opravdu, aby to vůbec bylo pro nás zdraví, tak to není o tom, že teda zvládnu to ještě víc a silou se snažím to všecko zmáknout. To je vlastně takový starý systém. Ale to, kam nás to vede, kam já cítím, že nás to vede a vnímám to jako vlastně pro nás dobře, že to je v pořádku, tak to je právě to, že my se otvíráme, že náš systém postupně zraje na to větší přijímání, na větší potenciál. Je to takový zajímavý místo, který by bylo fajn si ho začít všímat, protože já, když si myšlenkově jedu po staru, že aha, tak teď toho mám moc, musím všecko vypnout, tak jsem v tom polaritním, který je omezený. Ale když já si uvědomu, že toho začíná být na mě moc a že můj systém přestává zvládat, tak jasně, potřebuji si toho včas všimnout a pak si vlastně se sebou začít hlavně nastavit mysl tak, že jdeme se do toho uvolnit. Jdu objevit do toho, co tady pro mě je. Já to možná řeknu ještě přes příklady. Jeden příklad byl,
a vemu to ze svého života, ať to je takové srozumitelnější. Protože někdo, kdo vlastně to má aktivní, tak už z těch slov si to načet, o čem tady mluvím. Ale někomu to třeba ještě potřebuji přiblížit. Tak jedna moje zkušenost byla, když jsem se rozešla, změnila jsem svoje působiště, byla jsem absolutně šťastná, že jsem se dostala z velmi destruktivního vztahu a měla jsem takové období, kdy jsem v sobě zažívala velmi silné intenzivní stavy. Úplně jsem měla pocit, jako když je ve mně milováno, jako když se ve mně miluje muž se ženou. Nebyla tam touha po milování, bylo to úplně jiné. Bylo to opravdu pocit velkého naplnění a bylo to takové s takovou sexuální rozkošnickou stopou velkého zážitku toho spojení uvnitř, že uvnitř mě je milováno. Úplně tak jsem to cítila. A někdy jsem měla pocit, že to nemůžu vydržet. Jo. Že jsem si říkala, to už jako je moc, já tady se zblázním, nebo jako co to je, jo. A najednou mi došlo, že tohle je přesně starý způsob přemýšlení nad tím. Že když si říkám, že abych to vydržela, tak se vlastně od toho vzdaluju. A já jsem cítila, že je to dobrý pro mě. Já jsem nechtěla od toho pryč. Takže jsem si vlastně uvědomila, že si musím dát bacha na tenhle myšlenkový konstrukt, ale že naopak mám vlastně do toho, co je, do té síly, která se ve mně teďka objevuje, že se mám do ní uvolnit, povolit a jenom být tím. Protože když jsem se zeptala, kdo vlastně to má vydržet, jo, tak najednou se to rozpustilo. Tady nechtěl nikdo nic vydržet. Takže čím víc jsem vlastně povolila, že jsem byla tím, tak tím snadněji se to v mém těle krásně prostoupilo. Byla taková prostupnost. A tahle prostupnost vlastně je taková jako zajímavá věc, kterou cítím třeba, jsem potom po nějakém čase objevila, že v podnikání, když najednou třeba velmi vyrost příjem a najednou bylo takový obrovský nápor energie, tak vibrací velkých peněz, tak v ten moment přesně taky ten můj systém se začal stahovat a tak jako by se bránit, aby něčeho nebylo moc. A zase mě to vedlo jenom k tomu uvolnit se, abych vlastně dokázala přijímat i tuto kvalitu, kvantitu, vibraci, že všechno vlastně mě to vede k tomu, že skutečně nemusíme se bát, že když toho je hodně, že musíme jenom utýct do lesa, ale já cestou se můžu otvírat, aby celý můj systém si vlastně na to zvykal. A tím nám krásně přirozeně roste kapacita. A vlastně krásně rostem. Je to náš vývoj. Je to přesně vlastně to, o čem se dlouho mluví. Jo? Že já jsem teda nikdy moc nefandila těm řečem, jako jdeme do téhle dimenze, teď jdeme do téhle dimenze, protože jsem vnímala, že to podporovalo lidi jako těšit se na něco, co bude. Ale to něco se děje teď. Jo? Ale vlastně, když cítíte, že se v takovém vývoji, že najednou ochutnáváte nové typy energií, nové typy vibrací, skutečně se cítíte jinak, tak pak bych řekla jenom hlavně povolme. Opravdu povolme a držme si ten balanc. A ani to není to slovo držme, už tam prostě neladí. Jo? Protože když chceme něco udržet, tak už se od toho vzdalujeme. Takže opravdu bych upozornila na tehle ten myšlenkovej koncept, který si myslí, že buď to musí být tak, nebo tak, protože mezi tím je široké pole, které umožňuje právě nádherný vývoj a my potřebujeme, aby si naše buňky i naše tělo, které tak jako dobíhá za tím vším, tak aby si vlastně zvykalo na to množství nových vibrací. Jo, že když máme otevřeno možnostem, že můžeme žít daleko víc jinak třeba, tak samozřejmě tohleto zrání, kdy ten nervový systém postupně je připravován na ten růst energií, vibrací, tak
Tohle je vlastně velmi přirozené, velmi přirozené. Takže já bych vlastně dnešní dneska, moje takové poselství je právě tady o tom, abychom se nenachytali na tu duální mysl, která si myslí, že to může být tak nebo tak, a otevřeli se těm možnostem, otevřeli si tu kapacitu přijímání daleko víc, protože to beru opravdu jako hodně, hodně důležitý. Je to vlastně povolit do sebe a připravit, uvolnit, dopřát svému systému, aby mohl přijímat. A samozřejmě tady důležitá věc, abych na ní nezapomněla, my si vybíráme, nemusím přijímat všechno. Já si můžu mít svůj záměr. Myslím si, že udržování svého záměru, abych si uvědomila, proč to vlastně dělám, je vlastně skvělou takovou bezpečnou kotvou v tom. Jo, že pokud něco tvořím a teď je toho najednou hodně, tak to, že já mám záměr, který je silný a který mě překračuje, překračujeme malé já, které je to nějaká vyšší vize, tak tento záměr vlastně je tou bezpečnou kotvou v tom, aby jsme přijímali to, co nám vlastně skvěle slouží. Jo, protože samozřejmě se můžeme začít ptát, no jo, přijímat, ale nechci přijímat úplně všechno. Jo, znáte to, jak to bývá, že čím větší citlivost, tak najednou začneme cítit vše, tomu nemůžeme zabránit. Cítíme i to hezké, i to méně hezké, i to příjemné, i to nepříjemné, i to pohodlné pro ten náš systém, i to nepohodlné, prostě nejde to oddělit. Když cítím a zvyšuji citlivost, tak cítím víc vše. Tak tady to, že přijímám, tak ono se u toho může dít hlavně to, že vlastně se mi začnou ukazovat výzvy. A my to někdy dost cestně začneme považovat, že aha, problém, nebo to bude těžký, jo, začne tam zase jít nějaký myšlenkový konstrukt. Ale ono je velmi přirozené, že když zvyšujeme svoji kapacitu, že budou přicházet výzvy. Na tom není nic nepřirozeného, že vlastně jakmile dáme vesmíru najevo, že ano, já jdu tou svojí cestou, já chci být sama sebou, objevuju ty svoje dary, používám je, dávám je ven, tak ten vesmír mi dá, co chci, a vede mě i do výzev, které mě v první chvíli můžou tak jako vyděsit, jako jejda, je to takový to, že máte skočit do propasti najednou. Takže samozřejmě, že u toho můžou přijít i různé jako nepříjemné chvíle nebo pocity, může přijít strach, ale čím věřím tomu, že už jsme tak zvyklí se sebou pracovat, že když vlastně se u toho zrovna objeví i ten strach nebo zděšení, nebo takový jako fakt už ještě ne, bože, pomoc, něco, taková ta panika, kdy máme tendenci chytat záchranné brzdy a zase si to nějak omezit. Takže už s tím umíme pracovat, že tomu vlastně nepodlehneme. Takže to, že si přijímáme i ty výzvy, které nesou třeba i místy něco nepříjemného, a se může během toho něco odehrát. Můžete být u toho ještě učení taky spoustu nějakých dalších věcí. Jo, třeba potřebujete si probudit nějakou schopnost, a abyste ji probudili, tak ty cesty k probuzení našich schopností jsou leckdy docela zábavné, to většinou vidíme až zpětně, jak to vlastně skvěle zafungovalo a v čem nám to pomohlo. Já teda opravdu věřím v dokonalost vesmíru, že všechno, co se mi děje, je vlastně v pořádku pro mě. A vždycky jsem schopna najít vlastně na každé ty situaci to, co mě to učí. A tahle schopnost samozřejmě jde si vypěstovat, že cíleně hledáme, tak čemu mi to je, a vemu si z toho to dobrý. A tím potom vlastně nic není drama a nic není špatně, i když je tam u toho nějaká výzva nebo něco. No a samozřejmě postupem let, to asi znáte všichni, to
nemusím tady nějak vysvětlovat, tak jsme se naučili pracovat s těmi strachy a víme, že jim nemáme podléhat a že kolikrát ten strach nás právě upozorní na to, že wow, pozor, tady může být něco hodně, hodně zajímavého pro tebe nebo zásadního životně. Jo, když přijde nějaký jako veliký třeba strach z něčeho, tak to může být i krásná známka toho, že no, ano, přesně tudy, přesně tudy. Někdy to tak je, ne vždycky, ale někdy to tak je. Takže já apeluju na to udržování balancu, na to otvírání a zvětšování ty naší kapacity přes přijímání a samozřejmě zůstává nám vědomý výběr, záměr toho, kam jdeme, co nás přitahuje a když tam máme takové jasnější zadání, toho našeho směru, tak pak můžeme důvěřovat tomu, že všechny ty výzvy, které přicházejí, jsou vlastně pro naše nejvyšší dobro. Jo, tady v tom já mám teda úplně jasnou důvěru a je to moc fajn, že pak se opravdu člověk nelekne jen tak něčeho. No, tak to je takové dnešní téma, které jsem měla na srdci a chtěla jsem říct, protože hodně teďka s tím často pracuji, hodně se na mě obracejí převážně teda ženy s tímhletím tématem a myslím si, že to stojí za zmínku, že vlastně všichni mluvíme o tom též, ale někdy o tom řekneme trošku jinak, jiný slova použijem a najednou to doputuje nějak jinak. Při téhle příležitosti vás chci srdečně pozvat na akci, kterou teďka chystám. A to je velký online kongres. Proč nemůžeš žít šťastný život, dokud nejsi sama sebou, nebo když nejsi sama sebou? Kde jsem přizvala k rozhovorům velmi zajímavé, úžasné lidi z různých branží. Od podnikatelů, podnikatelek, po třeba zpěvačku nebo tanečnici. Prostě jsou to lidi, řekla bych, jsou to lidi, já nebudu prozrazovat teďka jména, to si najděte, vás trošku nalákám. Jsou to lidi, kteří mají společného to, že ušli kus cesty a dokázali svůj život přeměnit do toho, že žijou opravdu sami sebe a to, co je jejich dar. To mají všichni vlastně společné. A budou tam opravdu velmi zajímavé osobnosti. A já bych ráda, aby tento kongres se rozšířil opravdu, aby udělal velkou stopu. A protože vždycky pozoruju, že když uděláme nějakou takovouhle akci, tohle bude od 20. března, a ty dny vlastně jedeme společně, ty ženy tam o tom komunikují, bavíme se o těch rozhovorech, tak vlastně se vytvoří taková vlna. Jo, je to energetická vlna, nádherná, která vlastně vynese, nebo jednak vymete některé naše strachy a takový zábrany, že nám dojde, kde my máme vlastně různé zábrany, to je jasný, to při každý rozhovor takhle pracuje, ale mluvím o té celkové vlně kongresu. To je prostě nádherná věc, kterou pozoruju a kterou cíleně podporuju, protože to úplně vidím, jak to zasáhne vlastně lidi, kteří třeba těmhle věcem úplně nevěří, nefandí, ale najednou to nadšení z toho, i z těch příběhů, že opravdu to uvědomění, že nás je takových víc, kdo takhle žije, jo, že někdo vám to řekne vašima slovama třeba a víte, že vám mluví z duše a je to úleva, že v tom nejste sami, že to má taky někdo takhle. Takže tohleto, tyhle ty vlny vlastně lidské, které děláme přes ten online a online je na to úplně jedinečný, protože je to prostě médium, které je možno takhle šířit. Tak to bych řekla, že tyhle jsou takové zahřívací vlny tady pro ta pole, pro to kolektivní pole vědomí, který tady je. A já teda tomuhle hodně fandím a právě proto jsem oslovila tady, přivítala jsem tuhle možnost, že můžu tady vám vlastně to představit a můžu vás pozvat k tomu, aby jsme společně udělali vlastně takovouhle vlnu. Všechna témata budou vlastně vedená k tomu, aby jsme si uvědomili, že opravdu můžeme být svobodní a že třeba někdy na to chce nějak přistoupit, změnit model svého fungování, hlavně změnit model svého myšlení, ale že to je možný, že to je možný. Já osobně mám takový motto už strašně let, že věřím, že je možný dostat se z nemožného. Já jsem se sama dostávala z bulimie, dostávala jsem se z různých věcí po přepadení na poště, který mě probralo do vědomí. Takže mám tam s tím opravdu takovou žitou zkušenost a tohle je něco, čemu já
velmi fandím a byla bych moc ráda, aby jsme tento kongres rozšířili, aby jsme vlastně udělali takovouhle vlnu, kde to najednou bude možné i pro lidi, kteří třeba doteď tomu nevěřili. Protože si myslím, že ten náš život je cenný. Doba je nádherná, žijeme ve velmi bezpečné, nádherné době, jako nikdy. Jo, to je úplně neskutečný, jaký my máme luxus vlastně. A právě proto máme možnost vlastně dělat tyhle ty věci. Právě díky tomuhle. Takže pojďme opravdu proto něco udělat i tím společným šířením, tím, že si ty rozhovory společně užijeme a že podpoříme vlastně třeba takovýhle projekt. Takže to je ode mě všechno. Já vám děkuji za pozornost. Samozřejmě mě si můžete najít na mám webové stránky www.magdakreperková.cz. Na Facebooku taky jsem hodně, tam najdete aktuálnější věci. A těším se na setkání s každým jakkoliv.